viděl představení u přehlídky u zoologa. Takže jako první bych vám chtěl tady představit Kačana. A to je hlavní sponzor tady náš, takže to je hlavní sponzor. Když si můžete všimnout vy. Pojď blíž. Můžete si všimnout, jeho tepláky jsou multifunkční a stačí jenom když odklopíte klopítko a je to venku. Taky si můžete všimnout jeho krásný účet, když chcete mít ofinku, tak máte ofinku a když nechcete mít ofinku, tak nemáte ofinku. Taky má skvělé ponožky, to je taky nová móda a taky, když si všimnete jeho botou, tak je teď v módě nosit o 4 čísla větší boty. A je to speciální kolekce od našeho přítele z Blat, Adama Kolerta. Děkujeme. Děkuji moc. Jak si můžete všimnout, tak mají krásné náhrdelníky. Ale malá antilopka, ta je ale... To je alfa samec tohle. Yeah. Alfa samec. Yeah. A taky, jestli se všimne, tak jsou úplně nádherný. Úžasný, jo. A mají krásné náramky. Která roste jenom v Africe. Tak chlapci, pojďte ukázat formu, pojďte. Tak, čup, dobře. No dělejte, neplakejte se tam, honem, makám. Do řady říkám. Do řady, rychle, vidíte, že to jde. Takže, zvednout pravý kopítko. Levý kopítko. No tady ten je trochu podležený, ale ono, až bude v zimě hlad. Hlavu na stranu. Na druhou. O, to by šlo. Tak zpátky do kolí. Naše sevřátka. Že mají krásné sukínky a jsou, protože je teď letošní, protože je v módě zebří barvy, tak mají zebří barvy. A můžete jít zpátky do kolí. A nyní bychom chtěli ukázat naše bubolní párek. Jak si můžete všimnout, tak náš bubolí alfa samec má krásnou mikinu červenou. A k tomu trapné zelené kalhoty s růžovými botami. A naše buvolička má krásný zelený náhrdelník se s bílými šatami. Tak jsem tady!
O můj bože! To je nový kruh! To je skvělý! Konec!